Tomáš Řepka se okamžitě po přestupu zapojil do přípravy Dynama u Lipna. První herní trénink ale absolvoval s novými spoluhráči na umělé trávě v Krumlově. Včera jsme běhali 50 minut, dneska jsme měli asi přes hoďku na hřiště, takže já myslím, že ty dojmy jsou pozitivní, kluci jsou šikovní. Stoperskou dvojici vytvořil s Romanem Lengielem, který si vzpomněl na první kontakt s Řepkou ve svých 18 letech. Na Spartě jsme přišel 10 minut a Řepkovi jsem šlápnul na nohu, tak na mě všichni zavečkařovali, od něj utíkám co nejdál, tak to jsme se smáli. Dopolední trénink Dynama se zajímavou posilou sledovalo 50 lidí. Dvě budějovické studentky se kvůli tomu utrhly ze školy. Protože fandíme Řepkovi. Podívat se hlavně, jak to teďkon Řepkovi jde v novém týmu. A pro podpisy a popřát mu, aby mu to pořád tak šlo. Řepka 4 měsíce nehrál mistrovský zápas, ale obavy z toho, že by se nedostal do formy, nemá. Já už mám nějaký věk, takže já si to, když už ne fotbalově, tak asi možná zkušenostma si to pohlídám. Nepochybuje o tom ani budějovický trenér Cipro, který v Řepkově vidí dirigenta obrany a vůdce mužstva. Ty mladí kluci, kteří tady jsou, tak se na to dívají trošku jinak s respektem. Já doufám, že s respektem se na něj budou dívat i soupeři. Samotný Řepka našel parťáka v Otepkovi. Ve frimburském wellness hotelu spolu bydleli na pokoji. My se známe vlastně od 14 let, my jsme spolu začínali v Gotwaldově, když byli ještě v té době té zemky. Trenér Cipro se s Řepkou na začátku domluvil. Zkratu 38-letého fotbalisty se nebojí. Mně se zdá, že jako se hrozně sklidně, nevím, jestli prostě díky tomu čeká třetí dítě. Fotbalista s nálepkou Rebela se uvedl velkou vstřícností k fanouškům a také novinářům, což vždy nebývalo. Já nevím, já když mám problém s novinářem, tak já prostě s těma nemluvím a oni to moc dobře ví, takže oni už si dávají pozor za ty leta. Ale říkám, teďka musím zaťukat s novinářem, mám teďka dobrý vztah. Na soustředění u Lipna je 24 fotbalistů Dynama. Poprvé se s míčem potkali v Krumlově a trenér si pochvaloval hlavně přístup nováčků Naumova a Veverky. O Veverku asi budu hodně stát, on vypadá hodně fotbalově. Po návratu do Budějovic čeká hráče den volna a o víkendu pak dva zápasy na turnaji v Satalicích.